Kliky jsou cvičení, které ti pomůže získat nadlidskou sílu pro zdolávání výzev městské policie. Ať už je to houpání se na laně nebo zavěšování na okně, kliky tě připraví na všechny možné situace, které mohou nastat. Pamatuj, silná paže je tvou zbraní proti zločinu. Takže se připrav na klikovou symfonii, která tě bude provázet na cestě k ochraně a spravedlnosti. Proto nás bude zajímat, kolik jich zvládneš udělat ty.